Takže máme tady další reakci a to reakce na to, jak jsem poprvé přiletěl do Miami, ne poprvé, vlastně po dlouhé době, po třetí a přijel jsem, no vlastně uvidíte, v čem jsem přijel. What up boys, vítejte v krásné slunečné Miami. Borci, na tohle video jsem se neuvěřitelně dlouho těšil. 2 měsíce čekám na jeden balíček a teď jsem dostal hlasovku, že balíček dorazil. Brácho, doufám, že jsi doma. Koukni před dveře, máš tam dárek. A je za těmahle dveřma. Boys, let's go. I'm ready here. Jej, I'm sneezing. Dobrý borci, jdem pro to. Po 2 měsících, ty vole, tady máme můj merchandise. Vánoce se blíží. Co jsou všichni lidi v Česku? Můj merch. What is it? Holy shit, dív, čím na to. What the hell? It's Santa. Where is he? Kámo, co to k***a je, rovaj. Jak dlouho jsi tam seděl? Dlouho. A viděl jsi tu fotku na Instagramu? Jak si jsi tam udělal i fotečku pořádnou. Takže asi fakt dlouho. To si se někdo máš prdel. Oj, já jsem myslel, že bylo můj život to skončit. Vole, jsi si mě pak někdo zastřelil. Já nevím, já ani mluvím česky, vole. Co tady k***a děláš, vole? Tady, bez meč? Kámo, jak dlouho jsem tam byl, vole. To jsi poslouchal, jak točím intro 15krát. No, ty pořád nikdy, prostě. Ale bylo to těžké se do toho vůbec nějak dostat. Díky, jo, to dělá. Holy shit. Ty, teď jsi mám zlomil ruku, to bolelo úplně šíleně. Tak jsme tady, tak jdeme na věc. Ty vole, toto zase začíná. Tak beru si kufřík a jdu dovnitř. Jako doma. Tohle tady můžeme nechat. Jsi taky nebo? Prostě bordelář jako doma, že jo? Ne, jsem tady nechám, tady nechám prostě a hotovo. Ne. Já tady si to dám. Ještě ty vole, kámo ne. Ale já tady budu vás oddělat. A tohle jako bylo to jenom pro content, jenom pro content. Jo, jasný, no. A teď jim zajebdy úplně, jo? Ne. To bylo jenom pro content. Hele, že ona předejde česká. To pro content. Bráko, zdar. Zdarec. Hele, jsou úplně vyštěvenej, hele, 12 hodin letů úplně. Máš něco k pítí? Ježiště, on zase nepřestane mluvit, ty vole. Dobrý, mám, pojď, napíš se, hej, zavřeme to, počkej, uklidíme to, ne, pro mě nebudu se chutat. No necháme, ty to tady platíš, ne, ten nájem. Jsi uklidem, ne, jsi říkal, že to máš drahý. Já jsem uklízečka, kámo. No ale máš koště, ten jsi vytrénovaný, ne, od Jakea. Jo, koště, on už... Ježiště. Tak to bylo hnusné. Ne, to bylo tam, já jsem mu říkal, že to tam dá. A on řekl, to tam nemůžem dát, No to je hnusný. A já si myslím, že Abby mu stejně rozuměla, protože koukej, jak na něj kouká. Bé, ty jsi... Ach jo. Já bych koště. Co jsem zapomněl udělat? Mně občas říkají, že jsem koště, ale tak... Vytřem podlahu teda. Ok, buy one. To zvládnem, to bude rychlý. Ano, co tady děláš, kurva? No vezu merch, ne? Jsem člen chleba gangu, takže nějaký prácičky tady musím mít jako CJ GTA. Takže mi napište do komentářů, jestli jste taky členové chleba gangu, jestli máte chleba gang merch. Který na sobě teď zrovna nemám, teď mám jenom černou mikinu. Nikdy řekli, že doprava toho merče bude stát 17 dolarů. Tak mě to bylo nějaký divný, vole. To hodně prožral i tak. A dostanu taky nějaký merč. Ty jsi ho dovezl, ale jsi ho ještě ale nechtěl kam. Dámo, ale jsi ještě někde p***. Ty vole, zvolal jsem normálně zavolat včera. Říct ti, jak jsi fakt red. Jsi nahrál video o vyhoření ty red. Jsem měl vyhoření, tak já za to nemůžu. Co je? Život se odvíjí od toho. Já jsem mi chtěl právě ukázat, jak z toho vyhoření zase budu úplně mega king top G, chápeš?
Jsi úplně na dně. Jo, abych z něčeho vyrost, chápeš? Trošku clickbaitový videjko, jinak se vám fajn, víte co? No, tak co tam dělat, my nemáme pořád to koště. Já bych to tady nechal a jdem prostě. Vole, tak jdem, no. Jak jsi to pak uklidil, jsi to pak nebo nechal? Jo, buy one one. Buy one one? Buy one one? One by one. Jo, uklidili jsme to, museli jsme to uklidit. Ale mě zajímá ten merch. Ale tak já ho mám připravený tady zkušíček. Ale já mám kolik za hodinu a půl na stříhání, vole. Mám si ještě předtím za no tak je to říct, nebo co? Jsi vykecávám. Na zdraví. To já jsem fakt rád, že jsi tady, tohle je fakt super, vole. No ale u nás normálně v Praze sněží, kámo. Takže jdeme na to, já to budu muset nějak rozbavit, ale mně se to tam celý nevešlo ten merch, protože to je prostě strašně moc, takže jsem to tam musel pořádně nadrat pod tlakem, takže doufám, že se to neroztrhalo cestou. Nebo nic jiného se nic nebudem. Okay. Holy shit. Jsem to chránil, kámo, přes tu celnici, úplně jsem říkal, kámo, to musím dovíst, tam je jenom chleba a mouka, jo, rozumíš? Nedovezl nic jiného než ten merch. Já myslel, že mi něco dáš zase na sebe jak minule. Kámo, nevyhrál s další hru za ženem, ty vole, já nevím, kde budeš spat, nevím, co budeš jíst. No tady máš místo, ne? Já jsem dostal zase nějaký věc, počkej. Ježiště. Mám od Honzy zase nový trencle, prý už nechce. To jsou můžu šortky, vzít. Ne? Šortky, šortkoplavky. Jo, to jsou vlastně plavky asi. No, já nevím, co to je přesně. Ale je to nějaká značka, nějaký postižený E to má tady. A tak, ale dobrý, ne? To je nice. Je to nice. Ale má to docela dlouhou tkaníčku, na to nejsem zvyklý. No. Potřeboval nějaký šok. Takže už si můžu klidně nechat, když už jsem neměl na sobě, že to radši nosit nebude. Správný. Co to je s tím internetem, sakra? Ale máš velkou postel. Jsi tam vejdu. To je postel mě a Abby. Tak já půjdu mezi vás. Já ti možná zabiju tenhle typ. A tak tady je gauč, úplně v pohodě. Koupíme někde na fukovačku. To zdáme, to zvládneš. Já to zvládnu určitě, já nevím, jestli ty to zvládneš. No, avokádo, všechno. Dobrý, ty víš, co mám rád. Jak k sobě tam, no, tady máš avokádo, tady máš tohle, tady máš tohle. Tak když jsem tam byl, jsi tam žil chvíli u něj, tak prostě jsem mohl do lednice. No, ale jdeš na návštěvu. Zelený kartáček na zuby, vole, nějaký deodorant, nic, mi tak budeš prostě smrdět, ty vole, týden. To použiju tvoje, ne? A kartáčky tady určitě nějaký máš? Vykačky, má to dobrý, tady kupuju pořád vždycky. To nic nebylo. Je to asi 11 triček a 12 mikiny nebo tak nějak. No, hader, je to dost, kámo. Viděl jsem tam i nějaký tepláky. Já tady mám teplákovku, kámo, na kterou jsem se těšil víc než na tebe. Já myslím, že pro mě. Že to jako chceš ukázat lidem, jak mi to sluší, ať to kupuju. A kdy bude vůbec, kdy si to můžu koupit taky. Ty vole, ty zase jsem dělal dělat reklamu. To je prostě, já to vlastně nebudu, když jsem přijde, když tady samý vole. Hero, sem, dejte odběr, kdy si to můžu koupit, pokračuj. Tak vím, že zase mi něco koupíš, dáš mi nějaký pivo tady. Musím vyplatit, ne? Holy shit, kámo, nevíš to zkusit, teplákovky. Holy shit, kámo. Tepláčky, neflexin. Tričičko. Je, ježiš, počkej. Co mi děláš, prdel? To znamená, proč je tady napsaný? A teď uvidíš, jak umím číst krásně. Nějaký bizár. Sňo. Drům. Sohňo. Co znamená sohňo? Co znamená dream? Začneme takhle. Sen. American dream, kámo! No, ti to trvalo, co? Sen ve všech jazycích. Který mě tam seděli. Aha, a co znamená tohle? American. Ve všech jazycích, ty ukrav jak 12 nebo kolik je ve všech jazycích, no. Ty to byčíš počítáš hrozně rychle. No tak je. Těžký. To be achieved to sacrifice. Sacrifice. Risk taking and hard work. Through sacrifice. Ending. American dream is believed to be achieved through sacrifice. Víš, jsem velmi rád, že tam byly ty titulky a teď vím, co tam je napsaný. V tu chvíli jsem to moc nepochopil.
znamená. Ne. A já jsem teďka nepochopil, co si teďka přečet. No, sacrifice. Sacrifice je obětování. Musíme někoho obětovat, aby jsme achievnuli American Dream. Proto, když tady ty. Proto tě asi poslal ten, co mě ten merch vyrábí. Protože musíme udělat obětování. V tomhle videu to nechám. Zapálíme Stevena do práce. Natáčení videí, nebo já nevím. No a co tady máš ty pěkný, já jsem si to neprohlíd ani. Oni mi řekli, že já to nechci šát. Se posereš tohle. Wow. Krteček! Krteček! To bolelo, jak svým. Promiň. Ne, jako vážně. Fakt? Jako vážně? Promiň. Já to večer namasíruju. Au! To bolelo. Dobrý, to stačí. Ještě dostaneme ban za násilí. Dobrý inter. Kámo, to mě neříkej, že tohle není ta nejvíc epická mikina na světě. Chleba a krteček. Pamatuješ si, když jsem tady seděl před 4 měsíce a to jsi mi dovezl krtečka? Ne, já si pamatuju, jak Jake Paul byl úplně vytřískaný. A ten krteček byl ve vesmíru. A pak. A tam letíme taky. Oni mi řekli, že jsi ani jedno slovo, ty vole. Protože veš, aby zapsala dveře. Ona nesnáší, když jsem přijel nějaký Čech a řvu, protože teď jsem tady měl dva, jeden z nich teda nemluvil. Jak to? On nešprechtí, jo? Pojď. Ne všichni jsou tak ukycení jak ty. A to dát Abby. Tak jo, tak plátovky. A už se to podívat. Jaký to dám? To tady, úplně tady to vypadalo, jak kdyby mi Honza chtěl dát Hubana, koukej na to. Se nedívím. Koukej, počkej. A to dát Abby. Tak jo, tak plátovky. A už se to podívat. Ty jsi chtěl jako podívat na Abby, jo? No. Jak se převléká, jo? No bez ne, Abby. To bylo jenom pro content. Pro content. Jo, jasný content, no. Máme mega dobrý kvalitní. Jaký to dáváš, jako? Myslíš, že to nepozdravil. Oh, chceš pozdravit? Tak počkej. No, táhni do hajzlu. Co jsi dovez, kámo? Jsi bude srdíčko. Já jsem dovez něco, co si ty nemohl dát. Hey, jo. A za chvíli to dovezl mě, abych to dal. Za chvíli to dovezl tobě, co by tobě dovezl, když jsem nemohl. Tam se to neumře cestou. Ne. A on to úplně, a teď úplně vidíš, jak úplně se bojíš, jsem fakt dovez štění prostě. Nech se překvapit. Si jí dovezeš, mrtvý štěňátko, vole. Co? Si radši mi nějakou mikinu na sebe, co na tady teď má. Musíte napsat do komentářů, co chcete, aby Honza vyrobil za oblečení. Já už jsem ho inspiroval tím, že potřebujeme tepláčky. Co bylo to je, aby vole? Tak já bych se byl. Nějaký trenky a na tom napsaný neflexim. Chápeš? A do dílky, anebo takhle do strany trošku. Takhle jako do úhlu bych to... Já bych chtěl, Johnny, jestli na to koukáš, tak bych chtěl trenky s pořádným nápisem Neflexim. Ne, dlouhým, pořádně. Co jim to dám? Dobrý. I am the courier. Chicken. Hi. Nice to meet you. Oh, you too, buddy. Nice to meet you. Vždyť jsi už potkal, nice to see you again. No, asi jo, já jsem byl tak už zmatenej. I am so happy to see you again. Oh, thank you. I'm still... A mě jsi nic takovýho neřek, jako jo? I'm too happy to see you again. Klídek, to bylo pro content. To bylo pro content. Bad English, sorry. Já vyvolíme. You said nice to meet you again, we already met. Yeah. We met though, yeah. So nice to see you again. Nice to see já vůbec you. Nevím, co mi tady říkalo, já jsem vždycky jak rád, když se můžu podívat ty videa zpětně, že mi něco tady říkali, jo. See you again. Yeah, then... I see some presents for you, special hoodie. Hoodie, oh yeah, love with it. With Top G.
There is Top G. Baby, it's the mall. Oh my goodness. You must try it. Okay. I want to see it. Wait, no. This is what you will love though. This hoodie. And these trousers. Sweats. Teplaki. Say teplaki. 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 Say it, please. Read it. The boat, the obliží od toho. Čte česky stejně jak ty anglicky, jo, to je jako sacrifice. Já jsem v tom dobrý v té angličtině, domluvil jsem se po každý všude. S každým. Sacrifice. Jak si, že bájde, the body, si teenage. Yeah. No, baby, try this on. Look at it, it's gonna be so cute. Please, come on, go. I will be so happy. Everything for you, Steven. Pro content. Hele, Abby. Okay, everything. Steven, ty jsi to slyšel? Everything. To, tak se tomu říká v Americe, jakože by pro tebe udělal cokoliv. No ty jo, to by tady všichni. Ty zimě. No, to by tady všichni. Vole, borci, já si myslím, že si udělám quick intro, ty vole, že si otevřu nějaký kufřík, kámo, ukážeme si merch. Já si musím jít za chvíli jít postříhat, ty vole, tohle začne jako to naše první video, kámo. A už je tady Abby. Ale no, borci, největší rozdíl tady v tomhle merči je, že tenhle je nejlepší. Byl nejlepší, než se objevil tenhle. Je to ještě prémiovější kvalita, kámo, zkus tenhle. Je to úplně kvalitka, kámo. A proč to mám na sobě, dej mi tohle. Tohle bylo nejprodávanější tričko, takže jsme ho udělali v tom stejném designu, akorát prémiovější kvalita. Zkus si to na sebe. Na věc. Ty trenky, jak ti tam trčíš? Zub od tebe. Jo, protože příšerně. Tam je napsáno, příšerně tě miluju. A na mém těle válečníka je to nádherný, že jo? Svým stylem a hele, naopak. Ale takhle by to taky nevypadalo blbě, hele. No hele, dvojitý tričko, můžeš to si zepsunout. A když se jdi už pí, jak se můžeš dát na ruby a je čistý. To mi fakt chybělo. No to mi vypadá líp. Kámo, to je materiál, to je příjemný. Jsi fakt reklama. Jo. To bylo příjemný. Bylo fakt příjemný. Ty vole, to je strašný. Úplně super, ty vole. Nedívej, tady to nevidět. Honzo, to je fakt strašný, to je fakt super, ty vogo. Tohle tričko je takový hrubý. To je fakt příjemný. Tohle mám mikinku, černou. Ne, zavřeš hobo. Mariánku, marketing Mariánku. Tohle je hrubší, ano, hrubší, tohle je takový jemnější, tohle je prémiovější. Hlavně u mikin je největší rozdíl, protože ty moje mikiny předešlý byly uplejší, tyhle jsou víc baggy. Oversize. Tam. Oversize. No, tuhle přesně mám. Já si nedělám prdel, tohle je moje nejoblíbenější mikina ever. I moje taky, to je úplně jasný prostě. Ale teď je to nově, tady tahle. Jo, krytečka bych chtěl taky. Jako máš velikost? Ty se mě pořád ptáš na velikosti, to je šílené. Kriste. XL. Tohle American Dream Drop, design in Miami, made in Czech Republic a tohle je John. Ukážeme ten rozdíl mezi XL-kem tohle a tohle XL-kem tohle. Jo. Nice. Vidíš, kámo, tohle je ten main rozdíl, borci. Mně se to líbí oboje. Tahle je ale uplejší, tahle je baggy. Takže na zimu... Ty vogo, to na něj vypadá fakt mnohem líp. No, protože je jako větší a baggy a to je v tom novém merči. Já jsem hlavně ten krteček, co tam no dělá. Právě, no. Takže potřebuji taky. Ježíšku. Ten krteček je úplně nejvíc prostě. Tohle je ta stará, jo, co ví o toho, jak se každý prostě chce. A tohle je ta nová. A tohle je prostě mnohem víc baggy, kámo. Baggy? Ne, tak baggy. Což tady 15 minut, já už nemůžu. Co nedělím, to je taky. Co? A ještě já už jsem s tebou třeba půl roku. Jdeme dál. No a co jako? Komu to říkáš? Mám vyhoření, vole, jdu dělat YouTube video. Já mám vyhoření, že jsem tady nebyl dlouho. Dlouho, ty vůbec, asi 2 měsíce nebo kolik. To je dlouho. Mám nového kamaráda, Johníka.
jak jsi to udělal, kámo? Ty jsi napsal lidem z mýho merče, že by byl dobrý nápad, kdyby jsi sem přiletěl s mým merčem, no jak jsi to udělal? Oni věděli, že mám vyhoření, tak mi napsali sami. Úplně Steve, ne. Já vím, že ti Johnnyk chybí. A Johnnykovi taky chybí, že? Navíkni se zpátky. Suminu čepici, no. To nechce říct. Borci, já tady prostě nechci celý video dělat nějaký promo na můj merch, jo? To nejsem prostě já. Mě to baví, dělám. Ale docela. Já bych mohl to dělat. Já jsem prostě chtěl udělat merch, který za to stojí. Nechci říkat, že konkurence stojí za hovno. A ty máš nějakou konkurenci? Ne. No tak vidíš, tak co se trápíš? Já vlastně nevím, já to nesleduju, já nevím, jestli mám konkurenci. V mém světě konkurence neexistuje. V mém světě konkurence je tak strašně nízká, že já jsem tam prostě sám. Ale nechci být moc namyšlený, nechci flexit. Chtěl jsem spr... nechci být moc namyšlený, nechci flexit. Prostě udělat ten nejlepší merch, co je. Hodně lidí má rádo prostě simple merch, proto mám nejradši tohle černý tričko, kde je jenom American Dream a pod tím malinkým život se odvíjí o toho, jak se dokážu, že si nechce. Proto mám tady tyhle trička, protože miluju černou, červenou. A miluju Dream, ladí mě to prostě potám, ty vole. Miluju černou, červenou a miluju Dream. To něco. Ladí ti to k Rolex, kámo, ale to je taky roku. Ty si můžeš nechat, kámo, dár. Jo, dík, tak jo, tak jo. Hele, je to natočený, takže... Kde máš, jako? No, mám. Ráda, kuky to, jak mi... Editore. Odstřihni to. Jak odstřihni to? Ty mi pošleš kopii, že jo? American Dream. Já si žiju Rolex. Americký sen. Rolex. Rolex. On tam co? American Rolex. Dream. Kuky jenom značku. A Rolex, Rolex. Ne, ty značky jsou vyrovnaný. Stopro. Rolex mi hrává, jestli žiju. Ne, chleba. American Dream. Ty jsi byl za Rolex. Chleba pri American Dream. Já nevím. Prostě nechci. Rolex. Já se s tebou poseru, kámo! Je, už to mám. Ne, ne, počkej. Co je? Ne. Čuká, ne, já už jsem dole, Počkej, spadne to, já to držím. Ne. Jak po nich úplně chyňapá prostě a úplně ne, a on už nedrž. Já to pustím, on to spadne a rozpadá se. Usekl se ruku, ty zm***. A jak jste asi pochopili tady z tohohle dropu, je to... Počkej, viděl jsi tohle? Co to nemám vidět? Počkej tady. Víš, to objednáš? Já tu krabičku z minula mám schovanou, jak mi to došlo. Tam je napsáno. Já tu krabičku z minula mám schovanou, nekecej. Úplně, já ji mám. A i fakt mám někde tady, pokud jsi nevyhodila, pokud jsem, když jsem tady nebyl. Jo, je tady ta krabička, tak jo, paráda. Internete, funguj. O, počkej. No mi jako teď bude ukazovat krabičky jenom jako jo. Líbí se ti? Ale je pěkná. Je hezčí než ta minulejší. Minulejší. Tohle je krabička z prvního dropu. To máš doma ty? Jo, to mám doma. Tohle je nová krabička. American Dream. A v tom bude nová kartička. Pamatuješ si tu kartičku? Jo. Jo, byla to kartička, nebo co, kartička a vždycky John, jo, já mám tady kartičku, koukej na to, a ona třeba jednou bude drahá. To bude úplně jak Pokémon kartičky, že máš Charizarda za 4 miliardy. Takže si radši schovejte, dejte si je někam a hotovo. Máme zase mega dobrý internet. Prostě přijde úplně pecký. Těším se na to, boys, hele, merch je v prodeji prosinci 4. Je to live pro všechny bez slevy. A 1. prosince v pátek je to se slevou pro všechny na mým. Tam. Hero. Tam. Jo, tohle v tom nebude. Já potřebuji tu novou, kde to je? Jestli máš odběr na Hero, tak dostaneš extrémní slevu. Bude tam sleva asi 50 korun na trička a 69 korun na mikiny. Borci, tohle byl náš merch drop. Co tady máš dál pro nás připravený? Už to nepromuj, ty už ty lidi. A nějaký dárečky pro Abby. Neboj, protože vám jsem taky přivez dárečky. Jo, sledujte tohle video až do konce, teda už se to dodívali do konce. Sledujte další videa klidně až do konce, dejte tady odběr, like a to budu moc rád. A to je všechno, co mám ještě říct dál? Že mě hrozně miluji. Hrozně tě miluju, Marie, a všechno bylo jenom ale pro content. Ale střílíš to, že? Ne, je to pro content.